Na úvod bych chtěl jenom říci, že návrh, který splnil zákonný požadavek na podpisy 1/3 členů zastupitelstva, mně byl doručen minulý čtvrtek. Zákon říká, že se zastupitelstvo má konat do 15 dnů, přičemž zároveň omezuje tu lhůtu zhora lhůtou 7 dnů, protože zase druhý paragraf stejného zákona říká, že se to všichni musí 7 dní dopředu dozvědět, že to zastupitelstvo bude. Čili páteční den je prvním možným dnem, kdy se zastupitelstvo může konat. Nechtěl jsem dělat obstrukce, tak jak kolikrát jsou dezinterpretovány mé kroky, a chtěl jsem víc stříct těm navrhovatelům s jednáním zastupitelstva v nejkratší možné lhůtě, aby bylo jejich touze vyhověno a mohli se k této věci vyjádřit. Čili to pouze k těm organizačním věcem na úvod, nyní tedy k těm konkrétním věcem. Podkladem všichni disponujete a nyní bych se k němu chtěl vyjádřit. Nejdříve k obecnému úvodu. Myslím si, že zmíněný nezávislý audit, který prokázal, že hospodaření radnice je v katastrofálním stavu, tak je tady samozřejmě zamlženy dvě informace v jedné. Nově ustanovená rada městské části už na počátku roku 2007 zadala u firmy Ernst & Young audit hospodaření. Nezávislý audit, a to je pravda, na podzim loňského roku pouze prokázal, že za celou dobu do podzimu roku 2009 žádná z doporučených oblastí nebyla napravena a veškeré chyby přetrvávají. To tedy k těmto nezávislým auditům a ohraničenému období. Ten první zpracovala firma Ernst & Young, ten druhý firma Value Edit, jenom abychom věděli, o čem hovoříme, ale dál se k tomu nebudu vyjadřovat, strávili jsme tady na toto téma už drahnou hodinku v minulých měsících. Další věcí, kterou bych velmi rád vytknul před závorku z kontextu, který tam je zmíněn, tak je to názor o nějakém postupu ohledně sestavování programu zastupitelstva. Já si myslím, že každý může mít názor, jaký chce. Důležité je, co ho zastupitelstvo odhlasuje, protože od jistého roku se v Čechách řídíme demokracií, která rozhoduje hlasováním a většinovým hlasováním, a samozřejmě tímto způsobem rozhoduje i zastupitelstvo městské části Praha 1. Nyní tedy k tomu konkrétnu, k těm 11 bodům, které jsou tam jednoznačně zmíněny. Bod první. Neexistuje kompletní evidence a není provedena inventarizace majetku. I hned po mém nástupu, protože to byla jedna z věcí, kterou jsem vytýkal panu Hejmovi, je, že jsme nebyli schopni transparentně zveřejnit, jaký majetkem městská část disponuje, a proto jsme dlouhodobě terčem opozice s pochybnostmi, zda něco netajíme. 8. února 2010 rada projednává materiál, kterým je radě předložena kompletní inventarizace nemovitého majetku městské části. Přiznávám, ano, jsou tam chyby, nedostatky, chybná označení domů, překlepy a tak dále, ale ve své podstatě v únoru tohoto roku na můj příkaz byla zveřejněna kompletní inventarizace majetku. To je tedy k věcem nemovitým. K věcem nehmotné povahy, to znamená k účtům, je nutno říct, že inventarizace je provedena. V hlavní činnosti s inventarizací účtu není vůbec žádný problém. Naopak dlouhodobě městské části je vytýkány problémy z hlediska inventarizace účtů v oblasti ekonomické činnosti, hospodaření s majetkem městské části Praha 1, a k tomu bych se chtěl také v tomto bodě vyjádřit. Myslím si, že je možno ukázat graf. Tento graf vyjadřuje činnost při spolupráci s kontrolním orgánem hlavního města Prahy, kdy tady máte vyneseny na této křivce výsledky jednotlivých kontrol hospodaření městské části Praha 1. Tyto kontroly provádí magistrát hlavního města Prahy a tady máte i roky, v kterých ty jednotlivé kontroly byly činěny. Ten
tato poslední kontrola nese můj podpis a vidíte, že jsem se při odstraňování nedostatků dostal níže na tom grafu, než i starosta Vyhan v roce 2006. Samozřejmě a přiznávám, že z toho balíku pochybení se operativně dali odstranit ta pochybení jednoznačná, jednodušší, nikoli toho fatálního charakteru. Těm fatálním pochybením se samozřejmě věnujeme dlouhodobě a já se o nich také zmíním. Ale myslím si, že právě z tohoto grafu vyplývá jednoznačně, že intenzivní věnování se a důsledné věnování se věci a odstraňování nedostatků přináší se ovoce a že to jde. Chci se ještě vyjádřit zpět k té inventarizaci. Samozřejmě, protože věřím, že změna v pohledu na určité věci může přinést své ovoce. Jmenoval jsem také nově členy hlavní inventarizační komise. Novým předsedou inventarizační komise je zástupce tajemníka úřadu, pan inženýr Kovářík. A tato hlavní inventarizační komise má ode mě jednoznačný úkol provést revizi inventury a odhalit případné další nedostatky, které by se mohly skrývat a být pro ty předchozí členy již neviditelnými z hlediska provozní slepoty. Dalším bodem je neúplná evidence smluv. Městská část Praha 1 a úřad městské části Praha 1 má na evidenci smluv již několik let jednotný evidenční systém, zvaný CES. Je to zkrátka pro centrální evidenci smluv. Již několik let existuje nařízení starosty městské části, aby veškeré smlouvy byly do tohoto CESu zadávány. Samozřejmě, že evidence smluv v tomto systému přispívá k transparentnosti úřadu městské části Praha 1, samozřejmě i k transparentnosti hospodaření městské části. Každá smlouva se najde, každý text je volně přístupný, každý do něj může nahlédnout a seznámit se s ním. Poté, co nastoupil svoji funkci nový vedoucí úřadu, pan inženýr Vítek, tak jedno z jeho opatření, které můžeme nazvat, a slyšel jsem i tady odsudky, jaksi opatřími drakonické povahy, ale jinak to kolikrát bohužel tady nejde, tak byl ten úřad rozpěstován či pěstován, padlo jednoznačně, že pokud přijde městské části faktura na nějaké plnění, a nebude dohledána příslušná smlouva v CESu, to znamená, že ten příslušný úředník bude ignorovat nařízení, evidovat tuto smlouvu v CESu, tak mu bude připsána úhrada škody z tohoto plnění k jeho tíži. To znamená, nekompromisně jsme začali vyžadovat pořádek i na základě takovýchto opatření. Tady musím říct, že mám jisté pochopení k tomu, že úřad ignoroval tuto povinnost, protože právě na základě revize, kterou zadal nový vedoucí úřadu, se zjistilo, že zrovna 4 smlouvy, které podepsal sám starosta městské části pan Hejma ze společností inženýra Langra ohledně poskytování služeb účetního a organizačního poradenství v ceně 500 000 ročně, dále s firmou Administrativa AZ, na základě poradenství ohledně programu IDES v ceně 1 200 000 ročně, dále smlouva s kanceláří Novotný Šíma a partneři ohledně poskytování konzultací 40 000 měsíčně a dále smlouva o uznání dluhu ve výši 65 000 korun s firmou Legner Hotels v ceně 65 000. Nebyly žádná z těchto smluv zadány do tohoto centrálního registru smluv a nebyly evidovány. Já mám jisté pochopení prostě pro posádku, když kapitán se neřídí vlastními pravidly, že je také ignoruje. To znamená, toto jsou bohužel výsledky, které potom mají své důsledky z hlediska hospodaření, neprůhlednosti hospodaření. A já tady jednoznačně prohlašuji, že jsem přesvědčen a myslím si, co také stojí za mým odvoláním, že se začal dělat pořádek a na mnohé lumpárny se takhle přichází a přicházíme samozřejmě i na to, co všechno je v nepořádku a ono, když se pak dělá pořádek, tak ti, kterým vyhovuje to, že zasnuto, tak samozřejmě trpí jistými nedostatky. Neaktuální stav vnitřních předpisů. Okamžitě po nástupu nového vedoucího úřadu, pana Vítka, jsem jej požádal, aby mě předložil legislativní plán, kterého jasně vyplyne,
které vnitřní předpisy úřadu městské části jsou nevyhovující a jakým postupem a způsobem to chceme odstranit. K dalšímu bodu. Systém pro pronajímání majetku. V roce 2008 bylo rozhodnuto, že správa majetku bude evidována veškeré vztahy týkající se správy majetku v systému, který má název IDES, a tento systém bude využíván pro kompletní informace o majetkové držbě městské části Praha 1. Bohužel se stalo to, že než byl tento systém naplněn všemi informacemi, tak předchozí systémy, které úřad využíval pod názvy DINFREC a MODIS, byly vypnuty, to znamená nedošlo k přenosu dat, takže nový systém nezačal pracovat a staré byly odstaveny. To je problém, s kterým se dosud potýkáme, to znamená, že jsou z těchto starých vypnutých systémů vyzvedávána stará data, jsou rekonstruována po období, kdy nebyla transponována do tohoto nového systému, a to je samozřejmě zdržování, které nyní zažíváme z hlediska tohoto systému. Pro ilustraci, za rok 2009, čili v následujícím roce po nákupu toho nového systému, bylo do tohoto nového systému vloženo pouze 50 případů ze všech smluvních stavů, které městská část má. Máme jich asi 4,5 tisíce, jestli se nepletu. Dnešnímu datu, díky práci krizového týmu, který vede pan inženýr Vítek, tak jsme nyní na 2/3 všech smluvních stavů, které jsou nyní v tomto systému evidovány. Čili ano, přiznávám, nejsme tak dobří, ale například tady už se každý od minulého týdne může seznámit s kompletním přehledem nájemních vztahů k bytům a nebytovým prostorům městské části Praha 1. Vymáhání a nevymáhání pohledávek. V hlavní činnosti jsou samozřejmě standardně pohledávky běžně vymáhány. Hlavní činnost, to je řízení městské části. Kde máme samozřejmě problém a kde jsou nevymáhány pohledávky, je ekonomická činnost, protože dokud nenarovnáme tento evidenční systém a nenarovnáme finanční vztahy mezi městskou částí a našimi nájemci, tak nejsme schopni zjistit, kolik nám kdo dluží, a tyto pohledávky vymáhat. Ale jak vidíte, jsme na cestě. Okamžitě, jak narovnáme tyto vztahy, tak budeme schopni je vymáhat. Samozřejmě, že máme v oblasti ekonomické činnosti jedna z důsledků úkolu zadat všechno do CESu. Konečně máme evidenci našich splátkových kalendářů a dohod o úhradě dluhu. To jsou historické dohody s nájemci, kteří nedostatečně plnili své povinnosti. Takže v této oblasti se nám postupně daří narovnávat informace, které máme, a samozřejmě, až budeme mít celý balík pohromadě informací, tak jsme schopni říct, ano, 100% víme, kdo nám co dluží, a jdeme na ně. Přiznávám, že to ještě chvilku bude trvat, ale ten rozsah poškození informační báze je opravdu neskutečný. Činnost společnosti Bohemia Finance AS. K tomuto bodu musím prohlásit jediné, že se touto společností městská část Praha 1 nemá uzavřenou žádnou smlouvu. Tato společnost pro městskou část nepracuje a nepracovala, a já si myslím, že se už projevilo to, že vedoucí pracovníci Abel odešli do vyšších funkcí, a proto Věci veřejné nemají tak dokonalé podklady pro své interpelace. Bod 7. Personálně organizační pochybení. Já si myslím, že tady je správný okamžik pro použití flipchartu, a já bych jenom chtěl tady ilustrovat, jakým způsobem funguje úřad městské části Praha 1 a městská část. Samozřejmě, že středobodem z nejdůležitější kompetencí je starosta. Starosta má jednak vztah k zastupitelstvu, jednak samozřejmě k radě, která je součástí zastupitelského sboru. Dál má starosta vztah úřadu městské části Praha 1, ale tento vztah z hlediska personálního je
přerušen jakýmsi interfejsem, to znamená mezikusem, který se jmenuje vedoucí úřadu, chcete-li také tajemník, takže víte. To znamená, tady vidíte jedinou personální vazbu, kterou já úřadu městské části Prahy nemám, kterou mohu ovlivňovat. Zodpovědně prohlašuji, že pan Jiří Vítek úspěšně vyhrál výběrové řízení, které bylo řádně v souladu s zákonem vyhlášeno. Následně byl certifikován, či jak se tomu říká, odsouhlasen ředitelem magistrátu hlavního města Prahy, tak jak zákon ukládá, a tím se ujal k 1.4. své funkce. Další bod je nekompetentnost vysokých úředníků. Zase se chci vyjádřit pouze k osobě pana Jiřího Vítka. Jsem přesvědčen, že jednak on je plně kvalifikován ke své činnosti a nyní bych to chtěl říct i k jeho oběma zástupcům. Oba mají vysokoškolské vzdělání, oba jsou navíc ještě kvalifikováni k činnosti správy městské části Praha 1 více než dobře, a pokud vím a jsem informován, všichni vedoucí pracovníci úřadu jednotlivých odborů byli jmenováni na základě řádného výběru řízení, takže věřím, že i tady žádné problémy nejsou. Musím říct jednu věc. Chápu, že dámy z Věcí veřejných, protože u nich ve straně to funguje, prostě v systémem firma, ty přijdeš, já tě vykopnu, takže mají takovou renesanční představu, že to takhle funguje i na úřadě městské části Praha 1. Nikoliv. Tady samozřejmě dodržujeme zákony, chováme se podle nich a postupujeme podle nich. Bod 11, nazvaný neprůhledný outsourcing. Nejprve k tomu, jak tato zakázka historicky vznikla, jak byla schvalována, aby jsme si i byli schopni dovodit zodpovědnosti ohledně této věci. Dovolím si věc, která je každému z nás známa. Když chcete stavět rodinný dům, tak musíte nejdřív sehnat nějakého architekta, ten vám něco namaluje, pak se získá stavební povolení. Když ho máte, tak máte projekt, stavební povolení a hledáte firmu, která vám ten dům postaví. To je okamžik, v kterém v případě outsourcingu já jsem nastoupil do funkce. Bylo to ještě dál, když bylo vyhlášeno výběrové řízení na toho dodavatele stavby. Zrekapituluji data. 15.9.2008 byl radou projednán záměr zpracování přechodu na outsourcing. V červnu 2009 byla projednána studie proveditelnosti přechodu na outsourcing a dále v říjnu 2009 byla vyhlášena veřejná zakázka na dodavatele outsourcingu. To je ten okamžik, o kterém jsem hovořil. V listopadu jsem byl zvolen starostou. Běželo již řádně zadané, úřadem zadané výběrové řízení na outsourcing. Samozřejmě, protože i pro mě to z hlediska různých parametrů bylo novum, co jsem udělal. V lednu jsem i hned po Vánocích pozval celé zastupitelstvo, aby jsme se sešli s úřadem, s outsourcingem se seznámili, aby jsme mohli případně vznést různé dotazy, poukázat na možné nedostatky. Účast Pavlů, Dvořák, Fraňková. Rozhodně paní Pík ani Klasnová si teda čas neudělali. Chápu, že do dneška je pro ně outsourcing neprůhledný. Ale aby se něco dozvěděli, když jim to úřad nabízí, tak proto neudělali vůbec nic. K tomu outsourcingu. Trošku je pikantní, že se pod tento důvod podepsal bývalý starosta Hejma, protože musím říct, že z hlediska mého hodnocení právě tento projekt patří k jediným snad pár projektům, které považuji za velmi dobré, úspěšné, a z těch všech ověření vyplývá, že úspora v IT pro městskou část bude v řádu 5 milionů korun. Chtěl bych se možná formou názorných ukázek zmínit o možných konsekvencích, které s tímto návrhem jsou spojeny. Za prvé, příchod nového vedoucího úřadu a mě do čela městské části si myslím, že mnohým je nepohodlný, protože jsou věci ukazovány transparentně, je všechno veřejně přístupné, smlouvy jsou zadávány do CESu, nic není tajemného.
Já tady mám, protože si myslím, že v jednoduchých příkladech je síla, samozřejmě ty hovoří i o větších věcech. Dvě smaltované cedulky. Vypadají hodně podobně. Oni jsou dokonce stejné. Jedna smaltovaná cedulka odebraná městskou částí v loňském roce za cenu 2168 korun. Letos mnou objednaná 444 korun. Další příklad. Chápu, že někomu nemusí sedět můj přístup k řízení městské části Praha 1. Jinak podklady dodám, samozřejmě máme všechny faktury, smlouvy a tak dále. Nechal jsem si pro ilustraci, než jsem se před vás stoupil, vyhodnotit přehled činnosti za stejné období mého předchůdce, který je podepsán pod návrhem na mé odvolání a mojí činností. Ten pravý sloupeček je výkaz jeho činnosti, ten levý můj. Ty sloupečky vidíte, že jsou vyplněny tak jako halabala, cik-cak. Není to symetrické. Ano, přiznám se. Nebyl jsem na žádné služební cestě, nenavštívil jsem žádné partnerské město, nepotkal jsem se s žádným velvyslancem, ani jsem neměl žádná vážná jednání s představiteli zahraničních korporací. Opravdu ne. Zúčastnil jsem se 3 kladení věnců pouze v okamžicích či ve věcech, které jsou mě blízké. Výročí úmrtí Milady Horákové, Pražské povstání a osvobození České republiky. Na všechny ostatní věnce jsem řekl, děkuji, nechci, budu se věnovat radši v městské části Praha 1. Přiznám se, že jsem nepřijímal žádné z delegací Bratislavy, Monzy, Bamberku, Nym, Římu, Švédského regionu, Garmisch-Partenkirchenu, ano. Když přijel Bamberg a chtěli se se mnou mermocí potkat na radnici, tak jsme šli na Kozimplácku do hospody, protože zrovna jsme tam něco řešili. A poslední věc, to je tady tohleto, přiznám se, snažím se i v noci chodit s městskou policií, které můžou ukládat úkoly na kontroly a koukat se, jak makají, jestli dělají to, co mají, a snaží se sloužit občanům městské části Praha 1 a vyhovět maximum stížností, které na jejich činnost jsou. To je pravdou. Ano, můj přístup je úplně jiný. Já chápu ty rozdíly, ale myslím si sám za sebe, že to je to, co spíše městská část Praha 1 potřebuje. Poslední věci, a to je k osobám navrhovatelek. Já si myslím, že historie vždycky každého dohoní. A to je ale náhodička, že zrovna teďka zažíváme diskuzi o rozpočtových škrtech. To je ale poprask kvůli 2,5%, že jo? Tak před 2 měsíci přišel předseda tehdejšího finančního výboru pan Škárka Věci veřejné s tím, že odstoupí, pokud já nenavrhnu snížení rozpočtu o 25%. O 25%. Protože jsem to považoval za naprosto vyděračský návrh, tak jsem na něj nepřistoupil. Přečtěte si citaci pana Jona o vydírání ze včerejšího dne, když po něm někdo chce 2,5%. Ano, předstoupil jsem před zastupitelstvo se škrty ve výši 6%. Ne 2,5%, 6%. Tak kde byli výtečníci z Věcí veřejných? Nepodpořili tento návrh, že je to málo. A 2,5 je moc? Závěrem chci říct, že co mě velmi překvapilo, a slyšeli jsme to z úst paní Kočí, vrchní vyjednavatelky ovšem, která chce, aby tato vláda byla neodvolatelnou, pokud ten, kdo bude navrhovat odvolání, navrhne konstruktivní řešení. Tisk, který předkládají dámy Pík a Klasnová, žádné konstruktivní řešení nepřednáší. Já jsem na tu jejich konstrukci zvědav, jak chtějí zajistit chod městské části Praha 1. Zodpovědně říkám, že v tuto chvíli městská část Praha 1 potřebuje zejména tvrdou ruku a vyžadovat dodržování každého nařízení a tvrdě to také kontrolovat.